pozor, teď! Makej! Hop, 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 pojď! Jedna, druhá! Výborný, makej, makej, makej! Šup to tam a nahoru! Hop, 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 hop! Pojď, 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 pojď! Výborný, výborný čas, výborný čas! Drž si to! Krása v klidu a jedu! Hop, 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 hop! Pojď, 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 pojď! Pojď, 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 pojď! A hop! Pojď, výborný! A jeď jako vítr, pojď, rychle, pojď, pojď, pojď! Makej, makej, pěkně, super čas! Hezký, pojď! Váho! Super! Dobrý! Super. Podej mania! Výborný! Bacha na zuby! Super, makej, Pojď. makej, makej! Běž, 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 utíkej! Leď! Hop. A hop! A hop! Hop! Makej! Výborný, pojď! Pojď, pojď, pojď! Výborný, Poslední výborný! část trati je před Honzou. Leď, děj! Pojď, Míšáku, dělej! Pojď, Míšáku, pojď! Hop, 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 hop! Ještě! Pojď! A pojďme fandit Lošovu a poslednímu závodníkovi v soutěži jednotlivců. Honzovi Pikovi. Nahoru! Výborně. Makej! Výborný! A máme tu cíl. Krásný, Míšáku! Krásný! No nejdete moc slyšet, ale dobrý čas. Super, Hanzivo, dobrý. Jak se cítíš, Míšáku?